Tak na 12 km si půjdu hrát s Tirpitzem, vole. No, tak bych mu měl něco. Kde má Tirpitz citadelu, vole? Co to ví? Vepředu, vzadu? Pod věžema. Je v prdele, že mám tady... No, za 12 000 mu dal. No, tak to je hezký. Ty vole, jsem to věděl, vole. A z druhé strany mi dává, ale... No, říkám, to je sračky všech sraček, vole. Tady dva destroyery, vole, kamaráde. Koukám, to ti asi připlave pěkná armádka torpéd, vole. Připlavala. Ne, no, to něco. Tak zramuj tu montánu, vole. No, už to dělám, vole. Ty vole, trebová, to bude prdel, ty vole. Ty vole, tak to ale on, já chcípnu a on nechcípne, vole. Jo, teď mu dáš za strašný, no jenže to ty dohoříš nebo já nevím co, vole, než tam dopluješ, to je v prdeli. No jako mě vůbec nechtěli třeba dělat, vole. Zase usmolej 80 tisíc, to je taková sračka, vole, ta loď. Nejsračkovačejší, vole, v celém poli, vole. Ale jsi expert na boj zblízka, vole. Ale ta Montana jede dopředu, co? To mi řekni, to není, vole, to není hráčem, vole, že po každý bitvě uděláš 8 pětek. To musí jak dobře, tak se otážit bokem v té Montáně, vole. No já jsem pojem střílel, teď on měl dělat na druhou stranu, víc co, on nevníří na mě, takže zatím je to jedno, vole. Výborně, jen co vypustím z tí průzkumáka, tak všichni zmizejí, ty vole. Prdele. Kurva zasraná, zasraná hora. Ale se někdo chlubí 111 kilama damage, já mám slabých 14. Ten Nordic je zoufalý tady v tomhle, on prostě nedělá škodu. Mám nějakou největší torpéda, vole. No, to bych se musel nežit dostat někam, na koho můžu střílet torpéda, mám všichni klíčku do mrchy. Já mu dal za 30 tisíc tý montáně ještě, vole, aspoň. Oni mu zničili torpéda, kamaráde. To je smolík, vole. Ty vole, teď jsem dostal dobrou rytku, ty vole, od tý montány zajímaný. No, tak co mu jde? Já nevím, proč je neposlal, no. Ty vole, já mu dám za 6 tisíc jenom teďkon tý montáně. To by ho konečně dojebal další citadelu. Prdele, zase ten kopec. Skurvený. Já se na to vysel. Už jdu sekundáry po tý montáně. Ty vole, my máme fuzo. My máme fuzo AFK, vole. To je dokonalý. No to by jeden brečel. Kagera předpokládám. Montána dole. Ale, tak se otočíme tam na Tirpitze, vole. Hořím, nemám hašení, vole. Vy jste jí za to dal, vole.
nelodí ještě. No, kolik mám života? Damage. Damage mám 140. No a už tam jedou torpéda, já potom ty pincovi ani nevystřelím tyhle. Vystřelím, ještě jsem vystřelil po něm a něco jsem málo udělal. Tak mám ty vole, za 3000, to se mi snad zdá. No, se daří, tak se daří. Pane náma? Ale... Máme druhý. Palec, mluv! Na čo? Vyrát s náma! Ty vole, fuz rostl věci tady li ode mě teďko. Už je mrtvej, dobře. A jsem 23 tisíc plusů, ty krávo. Ne, to máš nějaký napičené, já mám... Já jsem dal si 80 tisíc. A mám 39 tisíc plusů. To tu dělá všechny ta vlajka, jo. A máš tam tu vlajku na ty Škody? Dvouvězdičkovou tam mám, no. No ne, ale na těch 10% ještě. Ježíš, asi jo, to je, jo, tady mám, no, India Bravo Tetra mám, no. Tady mám 30%, no, to už. To jsem. No, já u těch už mám jenom 9 těch vlajek, ty vole. Jebaná, skurvená, kurva. Tak mi rád sama palečku. No, můžem, no. Ale je, si nejste ještě veře, abych si dal taky. Nemá to. Jo, máš mám pětku, mám pětku, mám pětku, mám pětku, jo. Mám hvězdičky, mám vlajku třeba hvězdička. Hvězdíme desítky, ale. Tak to desítky nemám, tak to nic. Mám devítku, tak tam dost ještě ne úplně to plným z toho. Vezmem palce s diamantem. Není jen na odpočet, že to zkusíme, no. Takže vás je tolik, nejezdíte divizi? Je počkat, divize nejdou vlastně jezdit tak vysoko, co? Nevím, jestli se mi přidělá vlajky na lodích, to je fajn. Dám se k vám přidat, nebo? Počkej, nevím, tak my jsme vzali palce teďko, takže jsme tři, ale můžeme zkusit odpočet, no. A s čí? A devítku, ale základu, ne? Co máš za devítku? Kagero. Skoro v základě. Úplně v základě. A to nechceme, abych byl proti nám. Tak je v základu, ne? Počkej, ještě si dám na moduly, ne? Co, mám brát tu devítku? Co? A mě zase tvoje palec trny se zrzoupuje, to je hrdý. Tak palečku, to je. Všetko naházané. Je, já jsem neodpočítal, sorry, já jsem zapomněl a pustil jsem bytí. Díky, já tam. Sorry, Frozen. Tak nic, no. Jdeme, kurva mu cuky. Dobrý, malý věci. Kurva, tohle mapu nemám rád. No, tady nemám rád takových map, ty vole. Ale tady na tých papě se mi naposledy dařilo, čučiče. Ale musíme, když pojedeme pospolu a střílet pospolu, tak ty vole, to musíme rozšnelcovat všechno. Na jeden cíl vždycky, jo. No, na C-čko. Asi bych chtěl dolů k C-čku. A nějaký čistý teplý. Dobře. Cuky je v píči. Kdy ty vůbec hodin, nebo ne? 10:10. Ty brzo konečně po týdnu, vole, co jsem spal na zemi, hudá postel, zíle. Já má to. Jako hráme, čo hráme, co hráme? Au. Jedeme do lustrečku, na 3/4 plyn. Aha, oni chtějí na BMW. A jde to s námi, či proti námi? A táto skurvená mapa, to piče neznášam. Tak pojebaná mapa. Ta stará se mi líbila víc, čo? A půl plynu, hovoríš. Kam? Lenka Gajver. Na C-čko? Kam? C-čko, jedem dolů, ale jako ne k C-čku, ale prostě směrem jenom dojedem dolů, no. Na 3/4 plyn, není kam spěchat. Střely máme.
Ty znáš, to je spolu reality, to? Reality mocky, ne, to je, jak jsou strašně užívaný. A nevím, jestli si jí pamatuju něčeho. To je velmi strašně užívané. Oni jsou, se furt se přeřvávali přeci. Počkej, pamatuješ? Tam myslím, někoho nasral, protože jsem mu řekl, ať drží hubu, že se to nedá poslouchat. Au. Ale všichni jdou za náma, ale. Dádečka. Ale dádečka jedou na B, vole. To je jedno. No, nemusí být úplně marný, no. Já už jsem vyjezdil Yorka na Hindenburg, já jezdím s Yorkem teď v těch hodnocených a celkem se mě i s ním dá říct, sice jako není to obávám se, že mě, že mě potopí za chvíli, vole. Potřebuju help, pánové, tady. No, to ne, od vás. Řekni mi na jaký se mapě, já tam vystřelím. Prásk. Jsem sice k na dně, ale jednoho jsem vzal sebou. Aaaa! 131 632 damage. Já se tu plácám neustále. Ale krát, že prohráváme, no. Bohužel. To se mi může nechat zdát, vole, s jamatem. No tohle to je s fuzem. Ale nikdo nejde na to Ačko. Bohužel, ale... Ale v hvězdu bych nemusel přijít. Hele, Yamato. On mimo dostřel ještě teda, a pak ještě za kopcem, ale... Na chvilku bude v rozstřelu. Letadílko si. Já mám letadílko stíhačku tam. Nebo to šimikaze na běžku? Tak o čem jdeme? No, ne, spíš možná dáme toho. Ten Baltimore, co? Zkusit, ten je nejblízko relativně. To poslal na ten Baltimore, tak uvidíme. Ty kroučí, jo. Zatáčí, no, ale zatáčí tak, že jsem zkusil to předpovědět, kam zatáčí, tak uvidíme, hele, že by, co? Tam má tři nám, Baltimore je. Tak jsem ho netrefil, vole. Baltimore střílám. A kerej? Kurva, zatočil hajzel. Ten kanis bude mrtvej, pošli mu tam torpéda, ne, takhle ne, nekoč se mu bokem, ale. Torpéda mu pošli, honem, torpéda mu pošli, teď máš torpéda, vole. No, konečně. Ah. Tento balkan. Ty vole, třikrát jsem dingnul do Yamato, to si děláte prdel. Jo, no, fajn. To jste vzjedli, co jsem mám koupil. Furu tak nejde. Furu tak nejde do torpéd, výborně. Prásk, vole, už je tam. BOM! A je dole. Hezky. Takže jsme to prosrali. Ty vole, já to jebu. Co můžu udělat víc? Furu tak jde proti torpédům a pak těsně před nima, vole, zatočí s tou lodí. No. Ty vole, já mu cinknul špičku a dostal za 16 000, ty vole, tomu Yamatu. Dobré. To na sebe. Tak. No a po Yamatu, jak blízko, 16 kilákov. Jo jo, přesně po něm jdem, vole. Hoši, Mutsuki za mnou má 636 bodů, já mám 1048, vole. Yes. Baltimore, kde? Tam je ten nalevo. Ten byl, no, ale... No, mám tak, že na něj nemůžu střílet, a teď nemůžu střílet zrovna na nic, vole. Můžu střílet na ten druhý Baltimore možná, ale... Tam tak divně motá. No mám ho. Čekám, kým vyjde ven. Palán je mrtvý. Pojď, ještě kúsoček, ještě kúsoček, ještě kúsoček, ještě kúsoček.